Začnu otázkou, kdo z vás měl někdy strach z veřejného vystupování? Prosím, zvedněte ruku teď. Dobře, to bylo tak 98% lidí tady v sále. Kdo někdy prezentoval, podstatně méně lidí, než mělo strach, což je typické, většina lidí má strach z něčeho, co se nikdy v životě nestane. A my vám dneska tady chceme ukázat, že improvizace je dovednost, že to je něco, co se dá trénovat. Nicméně my jsme si říkali, že bychom rádi na sebe vzali ty nejzákladnější fobie, které jakýkoliv řečník má. První je, že máte strach, že vás publikum nepřijme. To se nám stane bez problémů za chvilinku, hned jak pozvu svoje kolegy. Druhá příšerná fobie je, že zapomenete, co máte říkat, což se nám stane okamžitě, protože my budeme improvizovat, takže vůbec nemáme nic připraveno. A třetí, ano, správně, tady někdo vykřikl hrůzou, a třetí věc, která se vám stoprocentně stane, je, že budete mít strach z toho, že nebudete vypadat dost chytře, že dokonce budete vypadat hloupě. A to se nám stane okamžitě taky. My jsme teďko v zákulisí si říkali, že vy jste tady dneska celý den seděli v takovém zvláštním tichu, že by bylo potřeba, abyste se taky projevili. Já mám takové jednoduché cvičení, abychom vás trošku do toho zapojili. Jo? Já budu vyprávět kratinký příběh a vy po každé větě jako jeden muž nebo jako jedna žena zareagujete a máte na to tři možnosti. První je, že řeknete wow, pojďme si to zkusit, 3, 2, 1, teď. Nádhera. Druhá možnost je, že řeknete fuj, 3, 2, 1, teď. To má trošku zpoždění. Třetí možnost je, že řeknete, to nemyslíš vážně. 3, 2, 1, teď. Paráda, máme vyzkoušeno, začíná můj příběh a po každé větě vás chci slyšet, jak reagujete. Jsem... Aha. Šel jsem takhle v pátek po práci příšerně unavený. Vidím po levé straně bar. Co jste to za publikum? Vejdu dovnitř a objednám si panáka. To je výborný, jak každý tady reaguje úplně jinak. Najednou zahlednu po levé straně velmi krásnou ženu. A tady si rozumíme. Paráda, děkuju. A ještě jednu věc, kterou od vás budu potřebovat. My, abychom prokázali, že to není připravený, ale že je to improvizace, tak od vás budeme potřebovat vždycky nějaké téma. A na to téma pak budeme improvizovat. A já položím takhle pomyslná čára tady mezi publikem, tady je pravá strana z mého pohledu, levá strana z mého pohledu a já se ptám té pravé strany, co byste nikdy nechtěli najít pod vánočním stromečkem? To jsi měl připravený, to se mi nezdá tohle. Ještě pojďte nějaké další, ale díky moc, byl jsi skvělej. Ještě nějaký další? Mixer. Ponožky. Zajíčková? Vajíčka. Levá strana. Emoce, kterou neradi prožíváte. Strach. Úzkost. Tud. Ještě něco? Bezmoc. Dobrý, děkuju. Využijeme. Máme vyzkoušeno. Čili tady jsou věci, tady jsou emoce. Všechno využijeme. A já už teďka zvu svoje kolegy z Just Impra a přichází Lukáš, Nikola, Jirka, Jana, Vašek a Láďa. My bychom chtěli zahrát hru, která se jmenuje Žánrová vyprávěna. Spočívá v tom, že každý z hráčů, čtyři hráči budou mít nějaký žánr, ve kterém budou vyprávět a klíčové je, že na sebe musí navazovat. To znamená, tam, kde přesně jeden přestane, tak musí navázat ten druhý. Je to o pozornosti, o schopnosti naslouchat a taky o tom rozvíjet nějaký příběh. Lukáš, to je ten v té bílé košili, bude tady vepředu a bude ukazovat na toho, kdo má pokračovat, aby tam byl takový, řekněme, prvek náhody, který určuje, kdo pokračuje dál. Já od vás teďka potřebuju slyšet nějaké žánry. Cokoliv vykřikněte, jenom pár žánrů, ať máme z čeho vybírat. Horor? Sci-fi? Budovatelský film? Děkuju moc pěkně. A Červená knihovna. Dobře, děkuju. Tak Láďovi dáme Červená knihovna. Horor?
sci-fi a budovatelský film. Jo? Máme rozdány žánry. Ona to vypadá. Lukáš bude tedy ukazovat, ho sledujte, a já se ptám tady na téhle té straně jedno slovo, podstatné jméno. Brokolice. Emoce tady na levé straně. Žárlivá brokolice. Dobře, bereme. Žárlivá brokolice, prostě se tam nějak musí objevit. Lukáš bude ukazovat. Co má Jana za žánr? Prosím? Co má Jana za žánr? Jana má žánr... Horor. Jasně, díky. Ještě, že vás máme. Pojďme jim to odpočítat. 3, 2, 1, jedem, jo? Pojďte se mnou. Žárlivá brokolice. Den na raketě probíhal jako každý jiný. Vstát, připravit snídani, zkontrolovat fotony, jestli jsou všechny. A přesně to Robert udělal. A zjistil, že má v sobě zvláštní pocit, který už hrozně dlouho necítil. A to, že všechno bude dělat aspoň na 150%. Vzal všechny fotony, které viděl, obalil je a vyrazil do světa. Potkal podplukovníka Rebeku a jeden z těch fotonů jí narval přímo do skafandru. Ale co to? Skafandr najednou byl natlakovaný na 340%. Já chtěl jen 150. Ale to nevadí. Rebeka ho vzala za ruku a vykročili spolu do vesmíru. A ve vesmíru splodili spoustu dětí, které z podplukovníka Rebeky padaly. A padaly jako meteority na zem. Jenom připomínám, máte ty tři reakce, wow, to nemyslíš vážně, fuj, kdybyste potřebovali na to reagovat, reagujte. Druhou hru, kterou bychom si rádi zahráli, tak ta je postavená na tom, že tady všichni hráči budeme, nebo čtyři hráči budeme dělat něco, co každý prezentátor nutně potřebuje, a to jsou slajdy, budeme se to prezentace. My vzadu tady budeme dělat živé slajdy, slajdy jsou ty snímky, které používají prezentátoři. A tady vepředu budou dva, kteří budou prezentovat. Fór spočívá v tom, že nemají šanci si ty slajdy ani připravit a musí reagovat na to, jaké se tam objeví, a zároveň držet téma. A já se vás chci na tohleto zeptat, na co budou ti dva prezentátoři odborníci? Opravdu to myslíte vážně? Wow! Zkusíme tady z té strany, tady to vypadá mnohem líp. Známky, budou odborníci na známky. Budou odborníci na známky, a teď můžete říct tady na té straně, kromě toho pána, co už mluvil, jaké známky to budou? Erotické. Já se obracím na Matěje, je to v pořádku? Je to v rámci... Není to v pořádku. Je to v pořádku, tak jo. Tak je to schválený. Dobře, takže budou erotické známky. Bude prezentovat Lukáš s Jirkou, budou prezentovat, a my budeme dělat vzadu živé snímky. Pojďte nám to odpočítat. 3, 2, 1. Dámy a pánové, vítám vás na dnešní přednášce katedry historie. Tohle je můj kolega Robert. Roberte. Dobrý den, to je můj pan profesor, u kterého jsem dostudoval. Musím říct, že jsem příjemně překvapen, kolik lidí sem dneska přišlo. Bývá vás tady mnohem méně, ale my si s tím nějak poradíme. Téma, možná je to tématem, které je, Roberte... Erotické známky. Ano, je to fakt, zabývali jsme se takovou specifickou subkulturou a pohledem heraldiky. A tak, no prostě první slide. Tak. Ano, zabrousili jsme až úplně strašně, kam se zabrousit dá, až do starého Říma, kdy vlastně známky ještě neexistovaly. A ale... toto je vlastně takový... Už tehdy, když lidé třeba posílali třeba holuba poštovního, který je tady ve prostřed, tak měli tendenci na něj něco nalepit, což tamhle tedy otrok dělá. Asi nemá cenu rozebírat, co je tam přilepené. Pojďme na další slide. Pojďme, prosím, rovnou dál.
A tak samozřejmě s příchodem křesťanství se všechno změnilo. Je to fakt, tahle ta známka vlastně znázorňuje tu povrchnost, která přišla s křesťanstvím. Ano, povrchnost v erotice, myšleno. Takže vidíte, mladý muž v popředí vlastně se soustředí na sebe a na svůj obraz. A tady ho Satan tlačí jaksi k erotice, ale on se nedá. Tak tady jsme si dovolili takovou zvláštnost, to je houpačka tohle, ale ne jen tak obyčejná houpačka. Je to taková houpačka, při které vám, já bych tak řekl, jsou drážděná různá mozková... A vlastně rovnou můžeme přejít na další. Ano. Slide, děkujeme. Tady jsme chtěli ozvláštnit přednášku takovým grafem. Ano. Tak jestli Robertem... Je to vlastně o tom, jak jsou drážděna mozková centra při nalepování erotické známky. Ano, ano. Zde je olizování známky. Ano, ano, to je to, čemu říkáme mezi filatelisty tady předehra. A tady dochází k nalepení. Ano, zde dochází k očnímu kontaktu s erotickou známkou a zde tady erekci. Vidíme rostoucí libido už potom. Já to mám za chlapy, vy to máte za nás. V pořádku. No dobře. Myslím, že máme tak už čas na poslední slide, že přesně ano, tak. Roberte, než se dostaneme do nějakých detailů, tak poprosím. Já jsem tam udělal takový, nevím, jestli se to podaří spustit, takový animovaný GIF. Tak, já tady mačkám play. A ono se to ještě, ono se to načítá, tak chvilku vydržte. Ale... No, tak tam vzadu už je to, ale tady nám to porad... No, tady to ještě není načtené. To je jedno, my nám řekneme, co je vzadu. Je to vlastně ukázka takové tekutosti, takové budoucnosti, že vlastně i ta známka může nést cokoliv vlastně vy chcete je v tom to vidět. Tak, my prostě chceme známku dotáhnout i do 3. tisíciletí a tohle je ta cesta pro nás. My vám děkujeme za pozornost. Děkujeme. Je tady někdo z vás, kdo zpívá na veřejnosti? Prosím, ruku nahoru. 6 lidí z 1200 nebo 1400. Parádní, tak my jsme se rozhodli, že my jo, neumíme to, ale chceme ukázat, že se toho nemáte bát ani vy. A my jsme vyhlásili na Facebooku, možná jste to zaregistrovali, že hledáme ženu, která má dnes, nebo dívku, která má dnes narozeniny. Je tady nějaká taková žena, dívka, má narozeniny? Tamhle, tady, tak pojďte. Zeptám se na křestní jméno. Kateřina. Kateřina. Kateřino, položím 4 otázky a potom kluci budou zpívat na ty věci, které řekneš a oni je musí zakomponovat do toho zpěvu. Budou ti tady zpívat love song, zamilovanou píseň. Jsem si skoro jistý, že už se ti to nikdy v životě nezopakuje, aby si pro 1400 lidí slyšela 4 muže, jak ti zpívají na pódiu. První otázka zní, klid, soustřed se. První otázka zní, kam bys jela na dovolenou, kdybys měla neomezený rozpočet? Teďka hned jako jo. Já bych, tyjo, úplně kamkoliv. Já bych letěla někam do vesmíru. Dobře, bereme, vesmír bereme, perfektní. Druhá otázka je, tvoje nejoblíbenější jídlo? Mrkev. Těžký materiál. Bojím se zeptat na tvoji nejoblíbenější knihu. Malý princ. Hezky, krásný. A poslední, jak by měl vypadat tvůj ideální muž? Fyzicky, nebo ne. Jak by měl asi vypadat? Tak jako sympatický, že jo?
tak aby se jako, aby to byl jako muž, že jo, ne nějaký pořezávátko. Já to zrekapituluju. Mrkev, kamkoliv do vesmíru, malý princ a neměl by to být pořezávátko. Katko, posaď se a pojď si to užít. Přichází love song pro Kateřinu. 3. Ale vy jste chcíplí teda, pojďme ještě jednou, co to je za publikum. 3. Kateřino, vteřinu za vteřinou budu jíst mrkev a jestli si mě nevezmeš, budu mrtev, oh yeah. Kateřino, vy budete jednou v zahradě moje růže, stačí jenom, když mi ukážete, co se ještě může. Kateřino, kdyby vám nevadilo moje příško, tak vám budu po večerech do ouška říkat vy moje liško. Je to pro mě moc jasný, vesmír pro nás dva bude krásný. Pojedeme někam mimo Prahu, dovezu tě až na Mléčnou dráhu. Kateřino, možná cítíš síru, je to proto, že tě chci vystřelit do vesmíru. A než tam s tebou jedno splynu, slibuju ti, že nebudu delší než 15 minut. Wow, to je jak někde v hokejové aréně, žádost o ruku. Já jsem dojatý. Káťo, děkujeme. A to bylo Just Impro, Nikola, Jirka, Lukáš, Láďa, Jana a Vašek. Děkujeme moc.